silnice 1/14 prochází třemi kraji a představuje důležitou spojnici mezi severem a východem Čech. Vede v trase Liberec, Jablonec nad Nisou, Vrchlabí, Trutnov, Červený Kostelec, Nové Město nad Metují, Rychnov nad Kněžnou, Vamberk, Ústí nad Orlicí, Česká Třebová. Silnice 1/14 tvoří v současné trase průtah intravilánem města Rychnov nad Kněžnou. Prochází ulicí Jiráskova okolo areálu Orlické nemocnice a polikliniky, kde kříží železniční trať s úrovňovým zabezpečeným přejezdem. Zde se ve špičkových hodinách tvoří dlouhé kolony. Míjí autobusové a vlakové nádraží, obytnou zástavbu, obchodní centra a další komerční objekty. Značnou část představuje transitní doprava, což je dáno blízkostí průmyslové zóny Kvasiny, kde se nachází areál automobilky Škoda. Dle sčítání dopravy představuje průměrná celková denní intenzita v tomto úseku kolem 15 000 vozidel. Navržený západní obchvat města Rychnov nad Kněžnou je dlouhý 4,6 km a jedná se o extravilánovou dvoupruhovou směrově nerozdělenou komunikaci první třídy. Návrhová kategorie obchvatu je S11,5/90. Minimální volná šířka komunikace 11,5 metrů s návrhovou rychlostí 90 km v hodině. Trasa obchvatu začíná na severním okraji města u průmyslové zóny Lipovka. Dále zleva míjí obec Malá Lipovka a poté prochází mezi zahrádkářskou kolonií a Lokotem. Za hřbitovem se stáčí doleva do intravilánu města do ulice Pod Budínem, kde se napojí na okružní křižovatku na ulici Štemberkova. Přeložka je trasována v místech, které v současnosti slouží jako louky, pole, pastviny a lesy. V jižní části města pak částečně zasahuje do zástavby skladových a výrobních areálů. Nyní si projdeme výsledný návrh. Stavba začíná na okraji obce Lipovka na severu trasy. Je zde zachován odbočovací pruh pro levé odbočení do průmyslové zóny. Odstávající silnice 1/14 se obchvat stáčí jihozápadním směrem. Asi v kilometru 0,5 je navržena mimoúrovňová křižovatka Lipovka se dvěma přímými a dvěma polopřímými větvemi napojenými do nové okružní křižovatky při severním okraji města. Větve MUK podchází šikmo hlavní trasu pod dvěma mostními objekty. Do okružní křižovatky se napojuje severní příjezd do města, sjezd do průmyslové zóny a výhledově i silnice třetí třídy. Rozšířené těleso v prostoru navržené mimoúrovňové křižovatky si vyžádá stranový posun stávající stezky pro pěší a cyklisty. Trasa obchvatu obchází hasičskou zbrojnici, míjí kynologické cvičiště a po přesypaném mostě přechází silnici třetí třídy. Dále se drží při okraji lesa na rozmezí zemědělských ploch, prostupuje lesním porostem, přechází terénní strž a překonává silnici třetí třídy mostem vzdáleným cirka 65 metrů západně od stávající zástavby i v dostatečné vzdálenosti od zahrádkářské kolonie. Na mostě bude umístěna protihluková stěna. V následujícím úseku silnice prochází výhradně zemědělskými plochami pahorkovitého charakteru území. Zde v nejvyšším bodě trasy obchvatu je situován nadchod pro převedení lokálního biokoridoru pro střední a vyšší živočichy a polní cestu mezi Dubnem a Jedlinou. Most je přesypaný materiálem a na vnějších okrajích rámu je vybaven železobetonovými římsami s ochranným zábradlím. Dále trasa klesá až do údolí řeky Kněžné. Proti směru staničení je v tomto úseku navržen stoupací pruh délky téměř 1,5 km. Trasu zde přechází nadjezd pro přeložku obecní polní cesty. Nejdelším mostním objektem překonává silnici 2/318, železniční trať Častolovice-Solnice i její plánovanou přeložku. V tomto místě je v navazující etapě plánována mimoúrovňová křižovatka. Trasa bude pokračovat dále na Vamberk a umožní mimoúrovňové napojení Rychnova nad Kněžnou a silnice 2/318 z Častolovic. Jedná se o pětipolový dvoutrámový most, který je navržen ve čtyřpruhovém šířkovém uspořádání. To znamená, že průběžné dva pruhy jsou doplněny o stoupací pruh vlevo a odbočovací pruh vpravo pro výhledovou křižovatku. Nyní se trasa stáčí východním směrem. Mostním objektem překonává řeku Kněžnou a vstupuje do zastavěné části města.
vede ulicí pod Budínem, kde prochází skladištní oblastí. Zde je návrh doplněný o komunikace pro pěší a přechody pro chodce s veřejným osvětlením. Obchvat končí napojením do stávající okružní křižovatky směr Vamberk. Vybudováním obchvatu kolem Rychnova nad Kněžnou povede ke zvýšení plynulosti a komfortu jízdy mimo město a přinese významné snížení intenzity provozu v intravilánu města. Pro obyvatele se výrazně zlepší životní podmínky, zejména pak v blízkosti nemocnice a polikliniky. Kromě toho dojde ke snížení emisí výfukových plynů a také hladiny hluku. Dojde ke zvýšení bezpečnosti silničního provozu a omezí se možnost střetů automobilů s chodci.